Anne vidiela, no vas nishim neslišela, už vám vidím, že je nishim na matky milejší, už od těch tom, co jsi se oženil, nepozoruji dřívější lásky. V čem pak to shledáváte? Po všem, co vidí, o čem, o tom povíš srdce. Ale maminko, co vás napadá? Jen pro nic. Co pak za to má?